Vítam vás pri tomhle videu. Ja normálne bežne česky nemluvím, jenom že som si řekla, že by tohle mohla byť zábava a jo, ako je to takový hardcore level, pretože sa snažím odpovídať na vaše otázky z Instagramu česky. Môžete mňa tam sledovať, menuji sa ladyzika.pg a teď sa poďme podívať na vaše otázky. Ako vnímáš TikTok komunitu? Když mám byť úprimná, tak to tam není moc rúžový. Jakoby ne. Když se chci podívat na nějaké komentáře, tak si musím nasadit tyhle růžové brýle, aby jsem to zvládla. Další otázka. Co bude v tvojí zóně na youtuberingu? Jako, já jsem vám to nechtěla říkat, jako... Už vám to musím říct, já budu na youtuberingu. Bude to první ročník, kde tam budu jako host a já se z toho moc těším. Dám vám dole do popisku link na lístky, můžete si je koupit, budeme se tam vidět. Já se tak moc těším, jo. No a co bude v mé zóně, to ještě nechci prozrádzet. Nechte se překvapit. Ako trávíš svůj volný čas? Co mám robiť, aby som sa nenudila? Je moc dobrý, když se naučíte pracovat nějakým počítačovým programu. Možná z vás budu IT specialisti nebo něco takového. Jo, a možná ne. Na akú strednú gymnázium si chodila? Chodila som na strední filmovou školu v Košicích a bylo to moc super. Hezky pozdravuj všechny, co koukáte z filmové školy. Asi nikto nekouká, ale když jo, tak tě pozdravují. Aké nové veci plánuješ? Když se vrátím do Prahy, tak by som se chtěla věnovat hudbě. Jo, já už to moc dlouho plánuji, jenomže teď, jako jsem na to nažavená, jsem na to připravená, jsem na to motivovaná, inspirovaná, prostě všechno. Aký máš styl oblíkání? Kaniasa. Tak teď mám na sobě takovýhle šaty, já vám jich ukážu. Tady mám mikrofon, takže nevím, jak si to mám dát. Doufám, že něco z toho vidíte, jsou moc krásný. No a nemyslím si, že mám nějaký vymezený styl, prostě emo styl, to vůbec ne. Aha, si to představte prostě. Co si myslíš o koronaviru? Já osobně se toho viru nebojím, jenomže musím být zodpovědná za mé rodiče, za starý lidé, které poznám a nebudu prostě chodit jen tak ven na procházku mezi lidi, do obchodu nebo co na nějaký trip. Můžete do přírody, jenomže tam, kde nejsou lidé, takže jo, to je takový. Ještě jsem chtěla říct, že je nutné, aby jsme nosili rouška. Já už mám rouško i respirátor, takže jsem se vybavila. Až ti narostou zase vlásky, necháš si je ostříhat znovu? No, jako neplánuji si je ostříhat, teď jsem si udělala horko těžko takovejhle drdolíček a jsem z něho úplně nadšená. No co jo, drdolíčku, že jo? Chci si je ale nabarvit. Mám vysnívanou bílou barvu a ne, nebojte se, po jednom barvení se tak nezničí. Mně se zničily, protože jsem si je barvila moc krát, možná 30, 40, 50, jako... Víte jak. Páčí sa ti v Prahe? Jo, Praha se mi líbí jako Češkové, já vás mám moc ráda, jako proč asi tohle video točím, protože mě to baví říkat česky, být v Česku prostě jako... Noni! Mluvit. Ako sa vyrovnáváš s hejtom? Jako já prostě brečím po rocích do polštáře a tečou mi slzy potokem a nejde to zastavit, někdy je to moc hrozný. Ne, jako dělám si srandu, je to v pohodě, někdy se nad tím zasměju, někdy odepíšu tomu člověku a pak mi odepíše sorry, to psala má sestra, no jo, jasně. Určitě. Nejoblíbenější exotik ovoce, jako byla to papája, dokud jsem se z ní nepo... Doufám, že se vám tohle video líbilo, ak jo, dejte like, napište do komentáře další otázky a sdílejte video. Vidíme se příště. Naschledanou. 303 000 stříbrných stříkaček přeslo přes 303 000 stříbrných střech.